Po skončení pořadu Veselé příhody z natáčení jsme se rozhodli dát také prostor hercům, o kterých byla řeč, aby se k tomu vyjádřili. Tak prosím. No, já bych jenom chtěla říct, že nic z toho, co tady bylo řečeno, se nezakládá na pravdě. Já jsem nikdy žádný štucl neukradla. A neříkali mi ve škole straka. A na důkaz toho jsem donesla vysvědčení ze třetí třídy, abyste se všichni podívali na známku schování. Je to jednička. A jediné, co teda bych chtěla říct k režiséru Smoljakovi a jeho kolegovi... Šafránková! Zde, ano. Ne, já myslím, jako na adresu toho celého pořadu jsem chtěla říct, že já nevím, kde se ten štucl v tými tašce vzal. A Josef Abraham? No, tak já taky. Tam byla řeč o tom, že jsem parádivý, no. Já nevím, tak já třeba nosím kapesníček, nebo si žehlím rád sám, nebo ale jinak. No a pokud jde o tu přehnanou hygienu, no tak... Já jsem přece chodil v tolika cizích botech, já nevím, po Nárožným, po Menclovi, dokonce jednou jsem si vzal holinky a to už je co říct, po Smoljakovi. No a co se týče té lakomosti, no tak to můžeš říct nejvíc moje žena, jestli je to pravda. Ano, totiž ne. No, tak vezměte si bonbon. Ne, děkuji. A Petr Čepek? No, je to samozřejmě nesmysl. Já rád zpívám, nepláču u toho, jsem z hudební rodiny. Můj brácha je profesionálně zpěvák, mě můžu hrát poem a se mnou to nehne. Ale co bych dlouho mluvil, já bych to předvedl, kdyby mi kamera udělala detail očí. Čechy krásné, Čechy mé, no vidíte nic. Duše má se touhou pene. Mohli byste nám vyprávět nějakou veselou příhodu z natáčení?